V stredu zavítal do Holíča divadelný súbor Svetopluk pri DK Hodonín so svojím predstavením z dejín Hodonína podľa publikácie Vladimíra Nováka z roku 1947, Zuzana Prátová hájí Štepnici a neb rekonstrukce pohnutých událostí z léta páne 1754 a slavnostní odhalení sochy hrdince Hodonína. Divákov tohto predstavenia privítala vedúca oddelenia kultúry a športu Hana Trubová-Galková, riaditeľka Mestskej knižnice Hodonín Petra Špačková a režisér hry Ivan Fodor. Trošku, pretože aj to naše predstavenie je trošku také nemoc vážne, vďaka tému, že to je vlastne prepísaná kronika. Zuzana Prátová hájí Štepnici, mělo to premiéru 15.12. minulého roku v Hodoníne, potom sme to párkrát odehráli, úspešne sme byli teda aj na súťaži s tým. A táto hra vychádza vlastne z kroniky, to som použil, keď som tu písal tú hru, záznam z tej kroniky, kde teda tlmočíme celé pasáže, a protože by to byla veľká nuda, by to byla rozhlasová hra, tak sme si tam primysleli trošku komických postav, trošku komických jednání, a dokonca jsme si vymysleli aj takovou hlavný motiv tej hry, že to je teda jakoby Zuzana Prátová, hrdinka hlavná, že to byla vlastně prvá moravská feministka. Tak... Válkou... Tento zábavný príbeh sa odohráva v dobe panovania cisárovnej Márie Terézie. Česká rada vás vyzývá, konkrétně tebe, Zuzano Prátová, jménem inspektora Malíře a primátora Kleinbla, aby se dostavila na úřad za účelem odprodání a odevzdání perlůstek Štepnice. Jsi předvolána před zmocněnce Čoborova panství Ignáce Poncilánio. Ale já tam nejdu. Já nemůžu. Na nohy. No. Je to úřední nařízení. Když neuposlechneš, budeš přísně potrestána. Já? A za co? Za to, že nechci prodat svůj majetek, který nás živí. Když nebudeme mít seno, co dáme dobytku? Stará Zuzana držíce oje, volá pro se mě. Hej, hola, hola, hej, grenadíři, Štepnici mi nechte. Už jednu jste mi vzali, tak tu perunskou mi nechte. Dlouhý grenadír, Tomáš Hlace, už s ní zakřepe až vespe na hrdla. Ty jedna sakramentská babo, ty jsi měla lapět doma! Holonci byli v rajích, nakopu vás do kůlí, rozhladím vám krkule! Prátovi se nebojím! Fráby z Čakany se vrhli k vozu, to byl signál pro práty. Procházka s hnovými vidlemi běží na Lacka, ten se však otáčí a s napřaženým bodlem se vrhá na něho! Rozsužená Zuzana zezadu mlátí grenadíra svou palicí. Třikrát ho přetáhla, ale je... Také tento prostý, ale pravdivý a skutečný příběh o zvůli a moci, o právu a pravdě, o statečné Zuzaně Prátové, nechť je příkladem nám všem. Divadelné predstavenie bolo organizované v rámci partnerskej spolupráce mesta Holíč a mesta Hodonín a ich knižníc.